Ano. Nejsem rozcuchaný. To by bylo špatný, jo. A právě nic nevidím, že jo, okolo sebe. Vidím jenom tebe a jako... No, tak si můžeme říct navzájem, já myslím, že ty v pohodě. Jenom si to dej trošku nahoru. Jo, jo, jo. Super, a já? Jo, dobrý, hele. Čo? Jo, dobrý, počkej. Takhle super, bez oba můžeme začít. Než jsme došli k Oldovi domů, tak jsme prošli celou vlastně Evropu, že jo? Celý svět. Byli na Evropu, celý svět, přesně. Dneska jsme v ulici Americká. Tady ten vlas... Tak... Že se tam kroutí, viď? No tady do strany a bude to úplně top. Tady takhle vlas. Dobrý, jo? Mhm. Díky, díky, takhle můžeme. Ahoj. Ahoj, Fílo, já jsem Olda. Jsme tady na střeše teda, na terase u Oldy. Je to... Jo, zajímá tě, co je tam za náma, tam je Budějovická. Budějovice? České Budějovická. Budějovická. Ne, no, jako ty jsou tamhle níž trošku. Jo. A tam já právě tam bydlím, ale jenom abych trefil domů pak. Jo, takhle. No, tak to rozhodně nechuť tam tudy, jako. Jo, dobrý, takže Budějovická a Budějovice, to je něco jiného. No, jako není v tom velký rozdíl, ale jakoby je to dál jedno z toho. Nikdo tady nepřišel. Brácho, nazdar. No. Tohle je Fíla, tohle je Míša, tak se seznamte. Ahoj, moc mě těší. Vítej v generaci tohle, Y. Tohle děkuju, tak to je úžasný, to mě moc těší. To je můj bratr. Tohle je můj bratr, ahoj, ahoj. Takže s tím tady bydlím a pak je tady Míša Hruška, který tady dneska s námi nemůže být, protože je v divadle. Přesně. Mhm. A moje družka, Míša Hruška. Jo, a je tady Hruška a pak družka Míšová. Jabko na... taky, nebo? Jo, taky. Jabko tady máme taky. Jabko, pojď sem. A už jde, už běží. Jabko, pojď sem. A už je tady. Nazdar, Jabko. Já, už je tady. Tak to je Jabko. To je Jabko. To je Jabko, to tady s náma bydlí. Když je dneska 28. října, tak jsme se tady sešli v sestavě československý. A to je právě Míšová družka Eni. Tady pobíhá s náma. Takže tohle to je Eni, ahoj Eni, to je taková moje sestřička vlastně. Jako. Další sestřička tady je to. No jasně, všichni jsme tady. My jsme tady jako všichni brácha ségra, nejsme žádná sekta, nebojte se. Takže žádný brožury dneska nebudou se nabízet, jo tady? To máme přednáška i zítra právě. Zítra můžete jako dojít. Tak jo. Jako vezmeme ještě teda. Tak jo, se. Tady dostanete jeden odpustek. Je tam místo ještě teda, jo? Jo, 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 to se ještě vejdete, jako. Ty jsi pořádný hlapě, já se jenom teda zeptám, co jste mi tohle za cigáro, tyhle Fílo? Tohle není cigáro, do prdele. Co to je? Ukaž, já to vyzkouším, ale já to sám jako tohle to vůbec... Vůbec nechápu, co to je, co to je. Počkej, Oldo, jenom, my jsme potřebovali ještě zkusit zvuk jenom. Tak podívejte se. Pane redaktore, pokud mi nedáte popelníček, zdržuji si jakéhokoliv slova. Nic, tak přišel jsem udělat rozhovor se mnou nebo se Zemonem. Člověk si dá pivo, víte, jak je to hned veselější. Výborně, tak koho jsi volil ty? Teď nám proběhly volby. Víš, já jsem dlouho přemýšlel. Spousta lidí se mě na to několikrát ptala. Oldo, koho budeš volit? Je to vždycky o tom, v jaký společnosti se pohybuješ. A vzhledem k tomu, že já se pohybuju ve společnosti Míši Holána a Míši Hrušky a Eni a hlavně Mikeyho, tak si nikdy nemáte na co stěžovat. Ty jsi nás teda pozval k sobě domů dneska, že ano? Přesně. Ano. Konkrétně k nám na terasu. Na terasu, aha. Přesně. Ale procházeli jsme tvým bytem, viděli jsme všechno. To je pravda, to je pravda. A co jsi viděl? Co tě zaujalo? Ta postel třeba byla dobrá. Tak. Jako ta moje tady. Tak. Mm-hmm. No, tak jako já si potrpím na postele. Jo, teď to je správně. IKEA byla koupená? Ne, tady to byla ruční práce na zakázku dělaná. Ale mi napadlo, že jako když jsme takhle u tebe doma hezky, že bychom jakoby pořád generace Y vymazali, ten jako není. Že jsme se inspirovali prostřenem a udělali nějaký to šmejdění, co? Schovám počítač, jak to nevypadá, že furt koukám na nějaký filmy. Tohle je ta moje postele. No a tady... Tak, tady má pan Olda asi trenýrky. Co? Co to je? Tohle, já nechci dělat reklamu, to jsou ze Sapy. Jo, zase, aha. Já jsem tam rád nakupuje, že jo, všechno. No právě. Třeba tady. To nosím jenom po svátcích. Jo. No, takže takhle. A tady, kdyby tě to zajímalo, tady mám dveře. Protože můj pokoj je jakoby handicapovaný. Jo. A já jsem si tady musel vytvořit nějaký dveře, takže jsem požádal firmu Next. Tím chci dělat reklamu firmě Next. Ale dala mi tady Mikey pozor, ten stříknul dveře, pozor. Mikey, můžeš? Pojď ke mně pohled. Tak, šikulka. A vlastně tady ty dveře mi udělali jako zašikulací... Na míru. Na míru. Přesně. Jo. Takže tady já si zavřu, když chci mít klid, když nechci slyšet nic u bejváku nebo tak. Dole je totiž u bejvák. Jo. Jo, takže vychytávka. Co myslíš? Jako Mikeyho? No, jasně. Jo, Mikeyho, aha, Mikeyho. Mikeyho. Jo. Ale jestli chcete vidět slona. Mhm.
tak si musíte vyndat chobot. Jo, moc často ho nikdo vidět nechce. Jako. Já se tam podívám, jako, jestli tam furt troubí. A teď teda jakoby mám koníčka herectví takový jako no. Koníčka a jinak? Jinak jako já nic neumím v podstatě. Jo. Jak postele neumíš si montovat sám? Přesně, já tady to všechno nechám na jinak. Jako jediný co já mám, tak to je ten koníček a to je to hraní prostě no. Kolik máme času? Posouval se čas o 3 hodiny dozadu, to znamená, že máme ještě 2,5 hodiny. Diamantové hodinky, rytmus. Ne, tady to je stříbro, broušený. Tady někde? Znáš Sapu? No. Tak tam mají velkou prodejnu hodinek právě. Největší značek prostě světových a tam já nakupuju. Tak. Tam jsem si mimochodem vyhlídnul truhláře na tu postel. Proto je taková šikma. Hrál jsi ve Vyprávěj? No tak ve Vyprávěj jsem hrál, no. Romana? Přesně. Tam jsem hrál Romana a bylo, jako to bylo super natáčení, já mám rád dobový natáčení a tady jsem jezdil super dobovou károu. To tam právě teď bude, jakoby víš. Aha, jo, takhle, super. Takže dobová kára teď. Co pak? Nejde tam kvalt? Mrknu se do motoru. Neboj, babi, hned budeme pokračovat. Super. No takže teda budeš teď točit zatím dobrý, že jo, mašiny? Jo, vidíš, ještě jsi na to vzpomněl. To je super. Já už to úplně zapomněl, že to točím vlastně. Zítra máš zkoušku, ne? Zítra máš zkoušku? Ne, zkoušku ne. My máme takový jakoby armádní výcviky. Ano. S Adamem Mišíkem a s Vincentem Navrátilem. No. A s Honzou Komínkem, kdy prostě máme super týpka, jmenuje se Radek Bruna, tím tomu taky vůbec nedělám reklamu. A to je kaskadér. To zaplatíš prostě... pak, to zaplatíš všechno na recepci. Není problém, jako to nějak zvládneme, se nějak domluvíme. No, takže máme vojenský výcviky, které jsou jako třeba občas drsný, ale je to super. Je to super, protože se jakoby díky tomu dostáváme do takových těch, do té role toho vojáka, že jako to nebude, že budeme hrát, že jsme vojáci, ale že fakt prostě to z nás bude i cítit, aspoň doufám, že tak by to mělo být, tohle bych si přál, aby to takhle bylo. No takhle vlastně se to zkušovalo, až Kanc vybral teda mě, Vincu, Oldu a Honzu. Kdy to tak jako plánuje se točit? Kdy se začne? Bude se točit březen, duben, květen 2014. Ty jsi vzpomněl, hele, super. A tohle já mám nacvičený prostě. No. Březen, duben, květen, jo, takhle. Březen, duben, květen, prostě. Další měsíce už nedáváš, nebo? Pak je tam ještě prosinec někdy, ale to... Jo, to je daleko. To vím, že jsou Vánoce. O čem jsi ještě hrál? V čem jsi ještě hrál? O Kominickém učiněteři cukráře s Tomášem Maternou. To jsme měli nedávno tady. Přesně, já vím, no. To jsem viděl to video. Tam má schovaný otázky, jo, když tak. Byl to Tomáš Materna, Adriana Nobaurová. Mm-hmm. Super kluci. Já jsem byl takový jako na schválníček. Já jsem jako bych chtěl překazit jejich vztah. Mm-hmm. Pak jsi hrál v Pusinkách teda? Tam jsem taky hrál, no. Dneska, když jsme točili s Maruškou Doleželovou, tak nám říkala, no. Že jsi tam dospěl na tom natáčení, že na začátku jsi byl takovej ňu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 ň
teďka. Jo. Až při natáčení tohohle rozhovoru, nebo? Ne, 3, 2, 1 teď. A taky jsem si všiml, že jako různě hraješ takový všelijaký grázly strašně, jako takový ty drsný kluky, no. Taky to nechápu. Podíváte se na Oldu, takový míru milovný obličej, takový úsměv, já, jak František z kouzelní školky. Jako už si pamatujte a začněte mě obsazovat do normálních rolí, jako už se co, jako. Dobrý, no. Tak jo, tak co bys si teda vzkázal tady lidem? Já bych jim vzkázal jenom to, aby se měli dobře, ať se zbytečně nestresujou nějakýma jako zbytečnýma věcma, ať se snaží nestavit peníze na první místo, ale uvědomit si, že nejlepší a nejdůležitější je mít kolem sebe přátelé a hlavně rodinu. Když nemáte tady ty dvě věci, tak vám peníze jsou k ničemu. Mm-hmm. Tak jo, tak tohle byl Olda Heilich v generaci Y, já ti děkuju. Já díky tobě. Že jsi přišel, nebo přišel, já jsem přišel k tomu. Já jsem přišel jenom jako tady ten skůdek na terasu a já jo. Jako měl jsem to dneska daleko. Na to tady Olda bude pronajímat teď na studio právě, jsme se domlouvali tady ještě. Tak jdeme na novu.
Pojď s náma. Tak jdeme na novou, no. Takže jdeme na novo. Jdeme na novo. Jdeme na novo. Tak jdem na novo. Tak jdem na to. Takže je tady další generace Y. Dobrý večer, dobrý večer. Já vás vítám tady u svého pořadu generace YZ. Tak teď jsem host já. Mám tady vedle sebe reportéra a dokumentaristu Filipa Neslátka. Filipe, odkud seš? Ty vole, on ví, jak se jmenuju, to je dobrý, co? Filipe, budeš mi odpovídat na otázky nebo budeš mluvit vulgárně a budeš mě přerušovat? Ty jsi říkal, že jsi od někud jinud než z Prahy. Jsem z Budějovic. Budějovic, to máš tamhle za rohem metrem, že jo? Super. To už jsme probírali. A co tě přivedlo, jako začít natáčet tady ten pořad? Co mě přivedlo? Sem nebo? No, začít natáčet tady ten pořad vůbec. Jak to vzniklo? Vlastně celý vlastně záměr tohoto pořadu je, že odtočím všechny ty herce a chtěl jsem, abych si mohl přijít sehnout Oldovi Hajlichovi na terasu a natočit to s ním. Vlastně tady konec tohoto pořadu víc dílů už nezapomeňte ohodnotit generaci Y i na ČSFD.